Freaks Fighting Club 15. srpna 2024. Doors Open 9 večer. Můžeme se těšit na bojovníky, kteří jsou velmi talentovaní a momentálně dostanou příležitost ukázat i světu. Vstup $15,000. Pro zápasníky za zápas 100,000 amerických dolarů za jeden zápas. Sázková kancelář, bar, DJ, alkohol, gala večer, jedinečná atmosféra a nakonec afterparty. To je u Freaks Fighting Club. LSSD se vyjádřilo k únosům a vraždám v našem městě Los Santos. Bude to už jenom lepší, nebo přijde něco nového? Budeme všichni doufat, že to bude jenom lepší a LSSD se o to postará. Nový film ve spolupráci s LSSD a SRT týmem, který by měl být do tohohle týdne. Už se na něj můžete těšit a připravte se na tu pekelnou premiéru. Jak můžete vidět, tenhle týden budeme mít celý 36 stupňů a pocitově až 40 stupňů Celsia. Západ slunce bude tenhle týden okolo 10. večer a východ zase okolo 3:30 ráno. Budeme mít pařáky, noste čepice, nechytete upál a hlavně pijte vodu.